Piči, kurva, zajímá. Si to říct, blbě zase. Kurva, fix. Piči, jsem si zaříznul dlouhý, jak idiot. To byl dub jak kráva. Krásný strom, hele, to takový letí. A jedněm byla díra, jak do prdele. Tak šel, takhle jsem ho sundal. To je nějaká 60 panel v tom. Udělej do toho díru, viď? Tak jsem to vzal, hele, skrze okno. Tadyhle je to nasazený, na ten kroužek. Skrz okno ven. A to blafne, to jsem nevěřil, že to bude mít takový tah. Co tím ohrožuju? Viděl jsi hořet někdy panel? Víš, co to je panel? Viděl jsi někdy, co to je panel? To jsou šutry natemované do sebe a v tom jsou armatury. Viděl jsi někdy hořet sklo? Ty jsi jak ta bába, ty vole. Co se sousedama? Ale oni hrajou na piano a řežou na cirkulárce. Až to řízní úplně krásně, čistě, paráda, Já na vás klidně ty policajty zavolám. Vždyť si je zavolejte, teď přijdou, udělám řeknu to samé, co říkám vám. Co z toho vám. máte? Co z toho mám? Spoustu dříve z toho mám. Děcko nepotřebuje, doktorovi, děcko potřebuje spát do hajzlu, ne? Děcko potřebuje spát, já potřebuji benzíny na zimu zase, no. Na co? Já se sám bajit nebudu, kurva, sere mě, furt to jsou pindy. A už to krájíš pěkně. Posuneš. Policajti na mě volali, přijeli policajti, co mě můžou. Ale co mě můžou, kde je napsaný, že nemůžeš mít v paneláku kamna? Ha! Jsem říkal, ukažte mi, kde je napsáno, že nemůžeš mít v paneláku kamna. Já ti na to sedu, že je tady bordel! Ty máš na zimu, já tady mám teplo, krávo blbá! Svině jedna svinutá. Tyhle kýru furt. Kvůli pár kolíkům! Víš, a takhle já si to nadělám a tady si to stavím. Jakože mě zavřou kvůli tomu, že jsem si někde pokácel strom, no to slyším poprvé, takovou bejkovinu. Tady žalobu máš? Dostal dopis? Jo, žalobu můžu mít, žalobu podám na tebe teďka, že mi kladeš takovýhle stupidní otázky. Jak si to přivezeš a řežeš a pak takhle večer taková jako intimní to je, ne? Když už máš pak jenom ty tříštičky takovýhle, jo. Máš na to povolení, že mě filmuješ tady? Máš ode mě razítko nějaký, máš ode mě nějaký papír? Dal jsem ti já nějaký papír? Nedal. A točíš, vidíš to. A ty mě furt se ser s nějakýma povoleníma. Já si to označku, vidím, že jsou ty štromy špatný, tak do mě neser s povoleníma, ty vole, tak jako co? Vlastně v tom i kus mě, ne? Kurník, jako si vždycky říkám, to je práce všeho a co já do toho dávám a... Na co povolení? To by tady na všechno musí povolení nějaký? Když kam by ten svět dospěl, by na všechno bylo nějaký povolení. Lidi nemohli líst ani z baráku. Lidi na to neměli povolení, víš? Máš na to povolení, že jsi vstal ráno? To je celý život toho stromu a já se k němu nějak chovám a... To je jak Bůh, kdybych byl toho dřeva, ne úplně. Jako prostě já myslím si, že jsem dobrý Bůh. Když to takhle nemůžu a...